Nazdár všichni, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Stronghold Crusader HD Extreme. Dneska nás čeká už 7. mise, doufám, že se vám dnešní video bude líbit a jdeme na to. 7. mise nese název Coastal Trap, budeme bojovat proti Filipovi, Maršálovi, Krysákovi, druhému Filipovi a Sultánovi. Máme všichni 30 000 goldů. Naši animáci se nachází tady, my tady. Což vypadá jako docela dobrá pozice, že by mohli chodit jenom tudy. Ale uvidíme, tady jsou potom ještě asi kasárny. No, jako hoši, tohle bude asi záhul. Ale co se dá dělat, ale musíme tou misí projít, nedá se nic dělat a jdeme na to. Jo, ale máme templáře, ok, vole. Kam mám, vole, narvat to, drží, to skladiště, vole. Tady bude your popularity. Dáme jí sem. Dáme jí sem, ať si s ní nezabíráme to. Tak, tady by se dal udělat hezký hrádek. Píšete mi furt, kdy už konečně uděláš hezký hrad. Já ho nebudu dělat takhle, ale udělám ho takhle. A fakt, hoši, slibuju, že jdu udělat hezký hrádek. Jo, slibuju vám to, že prostě já to dám. Tak, abych si nezaplácal tu. Abych si nezaplácal oázu. Kam budem šoupat baráky? Baráky můžu šoupat kamkoliv, tak je budem šoupat nahoru. Já vím, že je moje takové pravidlo, že je budu šoupat prostě jakoby do hradu. Ale kde začnem? Tady bych začal. Udělal bych takovýhle krásný hrádek. Jednu věž bych dal sem. Druhou třeba sem. Dáme na ní schodíky. Dáme sem volu, přes kterou je tam budeme házet, kluky ušatý. Takhle. Takhle. Tak, rychle verbujeme další. Protože čekám, že útoky budou docela rapidní, protože když jsem viděl, kolik je tam těch různých vol... No ty pičo, vole, tak to rychle uši. Máme dost peněz. Což je pro nás docela plusový. Takhle, potřebuji inženýry, měl jsem si tady nechat trošku víc místa, ale to je jedno. Já můžu postavit inženýry tady. Pecka, hoši, tak to je dobrý, vole. To je moc dobrý. Takhle. Tahle jsem ještě něco zahlíd, nevím, jestli to není díra. To by mohl být trochu problém. Teď fakt udělám hezký hrádek. Tady jsem si myslel tohle, tohle je možná díra. No i když takhle ne. Takhle ne. Každopádně pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc rád, když dáte like, komentář, odběr anebo sdílení, budu si toho moc vážit. Děkuju vám neskutečně moc za vaši podporu. Tak. Paliči nám teoreticky nemají co udělat tady. Proč nemůžete na tuhle věž? To je trošku problém. Tak takhle. Ty vole, teď by, jo, já to nemám obstavěn, tak počkejte, jděte sem, vole. To není prdel, hoši. To není vůbec prdel. Já to tady musím obstavět, vole, víc. Hej, vole. Oč, škoda. Vyplácan prachy, ale... Uhni, vole, zmiz ty mrtvolo, Ježíš Maria. Tak, tady teď nějaký, ty krávu. No, teď se možná dostanou k nám. Jsem takovouhle armádu úplně jako nepočítal. Ve, vysypte. Máme spousta, vole, věcí. Tak. Další kuše. A message from the Sultan. Jinak on asi jako extrém nemá, viď, úplně omezení, jako kolik vojáků můžu mít a kolik ne. Což je pro nás fajn. Takhle. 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 Hele, mám dost věcí, já si teď klidně můžu dovolit chvilku prostě nemít jakoby eko. Jo, já prostě potřebuji nadělat vojáky. A bude to fajn. Takhle. Takhle, takhle.
Chtěli jste, abych udělal prostě hrát, abych tam neměl furt ty své, někdo tam dokonce napsal kretenský už, to si ale jako vyprošu psát o mých věží, že jsou kretenský, jo. Tohle je dobrý, vole, ten katapult, vole, tady šije hezky. No, tyve, teď už jsem dostřelil, vole, trošku. To je trošku nepříjemné. A když bude střílet sem nahoru, nevadí mi, nemám proti němu nic. Tak. A začneme s bombardací, teď udělám bombardaci. Za chvilinku teda až, OK, chápu. Tak, další kluci. Musíme udělat další kluky, další kuše. Zatím jsme utratili jenom desítku. Což jako není hrozný. To je reálně fajn, tady ta mise bude dobrá, hoši. Tady fakt postavím hezký hrádek. Tady, vole, vyřídím tyhle, ještě vybombarduju tohle a ještě, vole, skoro zničím tu. To je vončo. To je vončo, milá tončo. Tak. Kamení. Tyve, já nevidím vůbec, jak je ten hrát, vole, takhle. Dobrý. Tak, teď na nás jde pár jezdců, to není hezký už úplně. O ty se trošku postaráme. Je dobrý, že už mám tu, ty hradby trošku opevněn, že jako vydrží ty borci. Už něco. Na nich, takže to je fajn. Zkusím fakt udělat hezký hrát. Každopádně, pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc rád, když dáte like, komentář, odběr anebo sdílení, budu si toho moc vážit. Stále 60% lidí, co aktivně koukají na moje videa, tak nemají odběr, což mě trošku mrzí, mohli bychom to trošku zlepšit. Takže doufám, že se nade mnou slitujete a že to zlepšíme. Zapte je už, tvrdí je tady borců. No ještě úplně za stolik ne, potřebuji dát nějaký štítnice i sem. Všude aspoň, aby byly tak ty trojitý hradby, by to chtělo. Ať máme pořádný hrádek. Tak, ještě, ty vole, už mi trefil do hradeb, to je svině. Ochu, vole, ale já si to tady, vole, stavím, abych to měl hezký, vole, nestřílej mi do toho. Tak, jídlo. Takže dáme takhle dva sejry. Jedno jabko, jestli se sem vejde teda, nevejde, OK. Tak počkej, sem dozadu dáme 3 nebo 4 farmy. Takhle hezky do řádky. Akorát, vole, mi to sem nebude ale ty vole, tak to jsem vymyslel. Ten katapult je jediný, co mě jako otravuje tady. Jinak je to docela fajn. Tak, 4. Teď bych chtěl jednu chmelnici a dvoje jabka, ideálně. Jenom aby jsme měli rozmanitost jídla. Pro nic víc to nedělám. Tak, tady šutíme. Ty, ale umírají mi ty borci i tak fakt tady na těch, počkej, tak uděláme jednu věc, hop. Hop. Když mi dají borci trošku prostoru, tak já ten hrad jako dokončím, aby byl hezký, ale potřebuju ten prostor. Proto dokončení a oni mi ho nechtějí dát. Tak, takhle. Nestíhám vůbec stavět hrát, vole. Joši, musíte víc do prdele, já tu bránu musím šoupnout víc dozadu, aby byla tak na půlce, takhle. Jo, jo, půjde tady vodní příkop, to je dobře. Cimbuříčko. Tady už ho nepostavím, dobrý, protože jdou kluci proti nám. To je svině, už do toho se střelil. Ty šmejde, jeden vošklivej. To dělá tahle ta kasárna, tak tu zkusím co nejrychleji zničit. Protože tam mě fakt jako už štve. Docela dost. Tak. Takhle paráda. Takhle máme takový superový hrádek připravený. Uděláme o trošku víc štítnic, ještě udělám pár kuší. Tak, jinak kdybyste se chtěli přihlásit na náš Discord, máme Discord herní, takže
dole v popisku na něj máte odkaz, klidně, kdybyste chtěli. Tak, ty vole, už mi do toho zase střelil. No fakt, že jo. Ne, ten chodí, vole, od maršála. Asi. Já teď potřebuji akorát to chvilku nepoužít. No už jako teoreticky, vole, vzhledem k tomu, kolik je tam kuší, byste to měli defendit úplně v pohodě. Já vás nechci nějak vám nadávat, ale... nějak vám to nejde. Tak kdybych měl aspoň třeba 200 obránců, by to bylo fajn. Teď na nás jde nějaká velká armáda luků, to vypadá, protože tady mi borci umírají. A ve velkým, ty vole. A dobrý, teď už je docela zvládáme. Tady bych pak, no nemohl bych je vyhodit, můžu u sebe jenom, OK. Ono teď se mi to půjde, jak mám ty hradby široký, vole. Mi to půjde špatně házet, tak to udělám spíš takhle. To bude lepší, když to takhle udělám. Bych potřeba, vole, trošku těch štítnic pak jako sem. Ale ne jako na, já jsem ho tam asi vysadil, vole. Tak ho tam umře a jedna asi tam bude hold položená. Já ji nenajdu, jaká to je. A dám je takhle. Oni takhle snad budou taky fungovat. Nevím, moc se v tom nevyznám, já jsem to vždycky dával jenom přes ty bloky. Proto mi vyhovujou ty moje věže, vole, že se nemusím jakoby srát s tímhle úplně, no. Tak. Jako já kdybych těch štítnic udělal hodně, ale to mi zase přijde, mi to líto je takhle jako jich dělat tolik, ale. Perfekt. Pojď mi. Tak, jedna je dole. Tohle zrušíme. Kolik je tady na té věži? Málo, jak to, že jich je takhle málo, fakt. To je hodně málo borců. Celkově bych mohl mít možná nejvíc, to mám, ale... můžu teda nic moc. Tohle bude těžká mise. Zatím se stíhám jenom tak jako defendit, spíš mi přijde. A kolik toho mám teda celkově? 114 kuší, což není úplně taková trága. Ještě furt máme 10 litrů, hoši. Musíme si udělat pevnou obranu. A půjde to samo jako. Pevná obrana je základ. Hele, teď máme chvilinku asi čas. Já dám i na bránu, borce. Oni mi zničili ten příkop z šmejdi. Tady toho musím vystřílet takhle. Čili ty mě tady fakt serou, borcí. Tak, teď půjde na řadu tadle. Tady mám fakt málo mužů, tady mi hrozně umírají. Ještě potřebuju. Ještě uděláme obranu v klidu. Pak to eko rozjedeme ještě víc. Potřebuju hodně štítnic. Aby můj plán mohl vycházet. Tak, ještě dám hodně lučišníků. Nebo hodně pár. Ještě tohle. Sorry, že teď moc nemluvím, ale já se snažím to teď nějak tady uklikat. Takže za to se omlouvám. Ty vole. Skurvený katapult, ty vole, jdi do prdele. Teď to tady ani neopravím, vole. Tak, ještě chci kuše. Tak. Takhle. Ještě aspoň další štítnice. Constructing siege equipment.
Constructing siege equipment. Tohle bude fajn. Tohle by pak na tu bránu teoreticky mohlo stačit. Takhle, ještě to dostavte prosím kluci. Teď jsem dal asi ten jeden blbě. Jsem tam nedal cimbuří, ale to je jedno, ono se to mezi tím ztratí. Tak, shieldy, sem. Počkej, já vás dám dopředu. Takhle, tomu kuše, tomu luky, to tam bude teď hezky bráněn, tady tyhle ty moc problém nemají, tyhle vzadu. Tak, bombardace. Jo, teď je jasný, že to chodí od maršála, ten skurvený katapult. Což je dost naprd, teda. Ale až se zbavím těle těch kasáren tří, tak jsem v pohodě, si myslím. To nenechám vystřelit už. Máme trošku poškozen věci, ale dobrý, hele. Jdeme rozjet eko trošku. Tak. Takhle. Dřevo. Dřevo máme bohužel venku, takže to nemůžu. Tohle je nehezký hrad, vole. Tak. Teď kdyby se mi povedlo našetřit zase na tohle, tak to bude hele. Hop. Inženýrci dole. Tak, dva mlýny, to je fajn. Teď. Kde postavit ty pekaře? Ale já jsem měl jsem ji asi teda postavit spíš tady. Tu, počkej, ale já ještě prvně rozjedu železo tady vzadu. Jo. Rozumím. Vůdu potřebuju víc. Tyhle tady dostávají petelici na téhle věži. Což ale tak s tím počítáme. Tak, ten tam občas takhle zdrtíme. A počkej, ale mám tady dřevo, já jsem si ho nevšim. Tak nice. Baráčky víme, že šoupem nahoru. On se může jít nahoru. To je pro mě bylo docela hovno, mi může ničit tam ty budovy, nemůže se jít nahoru, to tak vypadá, to je dobře. Tady má prák obléhací. Takhle rovnou zničíme. Tak, na železo tady máme už kluky. Hele, vím, že budou chodit dál, ale já ty pekaře už prostě postavím kolem sýpky. Jo, vím, že to není asi úplně chytrý, ale... Já jsem si tu sýpku dal dál, vím, že je dobrý, že je to blízko ke skladišti, ale... Takže by ta sýpka asi byla dobrá tady a tady pekaři, ale to je málo místa, já je postavím normálně tady. Takhle, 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 tady můžeme nechat teoreticky mezírku, takhle, teď aby tady byla mezírka a mezírka, tak. Tam mi vadí teď trošku už... Počkej, tenhle ten fouknem takhle vedle. Až mi tyhle ty borci vole odejdou. Tady necháme mezeru, protože tudy chodí jabka, jak tak pozoruju. Tak, takhle. Takhle, tady necháme mezírku. Aha. Počkej, ale tady necháme. Tam už ho nešoupnu bohužel s mezerou. Ale tak to budou obcházet uši. Tak to prostě nevadí, to jako fungovat bude tak jako tak. Tak co budeme furt řešit, vole. Aby nemusíme to mít nějaký extrémně efektivní, jako já tady nepotřebuju úplně jet fakt jako ostrý tryhard v týhle týmy si podle mě. Takhle. Takhle to zatím nechám. Si myslím, že bych jich mohl mít docela dost. Tak. Domečky. Tady je skoro dole, že jo? Jo. Tak ji doděláme úplně. Jo, docela dost mě nastříleli. Jsem si ani nevšim, že do mě kluci takhle jedou. Ty ve, to je ne. To je neštěstí, vole. Tyhle už jsou mi tak nějak jedno.
Ty jako vole, pod touhle palbou padnou rychle, ale... Tále ten mě fakt sral. Maršál mě sere. Poměrně dost. Tak. Kluci půjdou sem za bránu si stoupnout, ať mi furt nepřekáží. Tady zatím teď nic nepostavím. Tak, tržiště akorát přendáme. Někam trošku jinam, sem bychom ho mohli šoupnout takhle do takové neutrální pozice. Tak. Vím, že dva mlýny na 6, jakoby toho nemají úplně smysl. Dva mlýny na 4, to se spíš používá na 6. Ale to nevadí, necháme to tak. Ale tady postavíme takhle dvě. A pak si postavíme dvě tady. Takhle, aby tady mohli když tak projít. Tak, hospody. Hospody někde vyřádkujem. Ještě nevím úplně teda kde, ale někde je vyřádkujem. Tak, tady tuhle tu hned pak zrušíme. Katapult zruším rovnou, dokavať nevymyslel žádnou píčovinu. Tak. Takhle, to je zatím fajn. Hospody nandám sem. Do té by se měli normálně borci dostat. Nemám zase vůdku, super. Můžu jich postavit 6. Teoreticky, ještě jednu dám sem, sorry, už to začínám zase malinko rozhazovat, ale pokusím se furt, aby to mělo nějaký řád. Takhle. Sice to vypadá hodně blbě, teda hoši, sorry, ale... S tím já teď nic neudělám, tady mi umírají ty muži na tomhle rohu. Si to furt otáčím, vole, omylem, ale... Kdybych to aspoň chtěl otáčet, ale já to dělám fakt jako neumyslně. Vím, že tu katedrálu taky můžu šoupnout do prdele, ale když já to mám rád prostě v tom hradu, no. Ale tak teoreticky můžu, no, jí dát sem na kopec. Ale ona bude nepoužitelná, protože on tam nevíde. To je jasný, já ji musím mít tady. Takhle tam je mezera, ne? Jo, tady jsou mezery z obou dvou strán. Kostelík dáme takhle. Dáme sem hezky takhle k tomu. Jednu tudle. No, zapálit by nám to neměli, takže to sem asi dávat nebudem. Tak, nějaký okrasný prvek. Tady bychom mohli pak jako vyřádkovat nějaký... Ale myslel jsem jako produkční budovy. Ale asi ne. Takhle. Tady dáme takhle dvě májky a dáme sem takhle, tady vysázíme takhle hřbitov. To jste mi psali hlavně ať dělám, že to je fakt jako dobrý. Tak. Teď mám asi jako všechno, co potřebuju. Jídla máme dost. Takže ho dáme na max. Jo. To je paráda. Chmelnice máme udělan, ale dřevodubci to vykácí, super. Jeden. Ty vole, jak nám to tady rozebírají tu bázi. Jsou parchanti, vole. Tady už nemůžu, tady už jsou borci. Tak, já teď jdu ještě naverbovat nějaký inženýry. Sice nevím, kde teď postavím ty štítnice. Asi tady nějaký. Protože není místo. Zabral jsem si docela málo místa, ještě jsem to možná mohl ty radby třeba udělat tady. Možná by to bylo lepší jako. To dřevo asi ať vykácí, já z toho stejně nic dělat nebudu a nechci, aby tady rostlo, takže... Tady nemůžu. A necháme to takhle, já si myslím, že eko je jako dobrý. Kolik máme do plusu? Plus 23, takže plus 22, takže dáme na 20 a měli bychom mít plus 1, jo, nebo plus 2 i pak ještě možná. A malinko pomůžu, i když vy to asi zvládnete i tak. Tak vás už teď můžu poslat kam chci, takže já udělám další. Já udělám fakt třeba 20 a pošlu jsem na ten roh. To je můj plán. Constructing siege equipment.
Jako teď se mi ten hradík docela líbí. Ty hospody mě sice serou trošku, ale nevypadá podle mě úplně nejhůř. Dneska už fakt nemůžete říct, že bych se nesnažil. Jinak určitě budu rád za nějaký rady, tipy, všechno možný, pomůžete mi tím neskutečně moc. Jinak budu rád, když napíšete komenty pro algoritmus, protože já si trošku kazím algoritmus dotou a borec pak neukazuje tolik moje videa, takže budu rád, když to opravdu budete mezi svý kamarády rozšiřovat trošku, vole, tím, že budete psát komentáře a budete to sdílet. Asi jsem. Tak, děkuji. Tak, dalších 8, já chci mít aspoň 20. Akorát to stavím takhle pomálo mužích, protože nevím, kam to narvat. Ještě jsem chtěl udělat ten vodní příkop, ale na ten já se asi teď úplně jako nedostanu, abych ho tam udělal. No a já jsem se teď tak jako zaželvil, což je asi dobrý. Chyba, nemám prachy, jo, aha. Mě trochu překvapilo teď, jak jsem byl zvyklý, že mám jako furt dost peněz. Tak mě teď trošku překvapilo, když jsem zjistil, že jsem na tom bídně s penězma. Rovnou zničíme. A hned potom doničíme tuhle, už budeme mít naběhnuto. Tady je potom další a ještě chodí od někaď tady, se mi zdálo. Takový žlutý útoky chodí. Od toho maršála. To je tadlensta. Od Filipa a... OK, OK. O, tyhle jsou dobrý, tyhle ty asi ty tady postřílíme. Tak. Hodíme jim sem bombardaců. Super. Super, super. Další kuše. Tak, co ještě můžu prodat? Tohle chmelu máme hodně. Viděli jste, oni nedělali sudy. To je zvláštní. Já postavím ještě, máme toho chmelu nějak hodně. Postavím ještě jednu chmelnici, tady bych si to představoval teda, ale... Tam mi to teď úplně nejde. Tady takhle jsem si myslel, tak tady může být v pohodě. Tak, prachy nějaký máme. Tady postavíme takhle, dáme tam hodně těch. Koupím ještě nějaký kamen. Tak. Nevím, jak jsem to tam... Takhle, snad dobrý, ještě tady můžeme opravit. Dobrý, dobrá, nevím, že nám občas seknou. Tyve, už vystřelec, já jsem ho teď chtěl fakt zrušit. Šmejda. Teď jsem to opravil, vole. To je bolestivý. Oj, tam ne. Tak. Jinak poslouchal jsem, ať jedeme trošku na jinou notu. Koukám teď, nebo koukám, poslouchal jsem Linkin Park, akorát nejsem šel hrát. Jak to říkáte, na novou zpěvačku, na nový single. Já nevím, jestli jsem se v minulém videu už neptal. Nebo jestli jsem se ptal v Dotě, jo. Já vím, že jsem se někde ptal a nevím, jestli tady nebo v Dotě. Tak budu rád, když mi to napíšete. Jinak teď poslouchám, taky už jsem to někde říkal, zase nevím, jestli v Dotě. Ale já jsem velký rocker, metalák, de facto Viktor Sheen Kellyn, to vůbec neposlouchám, jako už to, jako vím, že možná někoho urazím, ale to jsou pro mě elita, jako to vůbec já neposlouchám takovouhle hudbu. Vím, co to je, jako abych to mohl soudit, tak to samozřejmě musím znát, takže jsem si to několikrát poslech, ale prostě hoši fakt ne. Takže, no, teď potřebuji tohle z toho, vole. Takhle. Další, vidím ho. Tak. Takže jako a poslouchám Enciferu, moši Finny, jo. Tyhle, to je nářez, on je to jako folk metal. Má docela pěknu, oni tam mají kombinace jako krásně prostě těch nástrojů, tyhle ty finský, ty severský státy. Pak jako nádhera. Asi bych zrušil tuhle, tam mě teď hodně sere, jak furt na mě jezdí tyhle rytíři. Takže tu bych teď dokončil.
Rovnou je stít, jo, on je to nezabije, aha. Tak to čumím. Já čekám, že všichni umřou a ty to vydrží, i tu bombardaci, nice. To je jako respekt docela. Tak, teď si myslím, že jsem sem narval docela dost mužů. Máme 391, jinak ještě bych chtěl začít natáčet Mount & Blade, Warband, zatím. Já to řeknu jako popravdě, jo. Já mám lehce jako problémy s angličtinou. Nebo jako, já se prostě domluvím. Ale já mám pocit, že si prostě... Nevím, jako třeba u Assassina mi to nevadilo, ale já se prostě, nevím, jako užiju si tu hru víc. Prostě když je česky, jako jo, když... Protože, jako domluvím se všechno. Ale prostě nemůžu říct, že bych jako rozuměl úplně všemu. A hrozně mě jako štve, když pak hraju něco jako v angličtině, že tomu moc nerozumím. A já bych si hrozně rád zahrál Mount & Blade Bannerlord. Akorát, vole, já se trošku bojím toho, že jako v té angličtině nevím, jak to úplně pošéfím, jako jo. Já třeba, OK, jo, ale Kingdom Come jsem hrál taky v angličtině. Ani jsem si tam nedával titulky, nebo pak jsem tam možná nakonec titulky měl a užil jsem si to stejně, ale jako prostě někdy něčemu nerozumím a mě to hrozně sere. Takže úplně nevím, jako jestli se mám do takové hry pouštět, jo. Ale jinak chtěl bych Warbanda, ten mám v češtině. A pak bych si ještě rád zahrál, myslel jsem na tu hru a úplně jsem zapomněl teď jakou. Warbanda bych si zahrál strašně rád, já možná některý z vás, který by tady se mnou byli úplně od začátku, tak si to pamatujou, já jsem Warbanda natáčel, akorát si to nenašlo ty diváky, jo. Já jsem prostě, sorry, že furt takhle to, ale mám něco v krku. Já jsem Warbanda natáčel, akorát prostě průměr na zhlédnutí bylo třeba 20-30 lidí, tak jsem pak jako přestal. Takže... To je trošku nevýhoda. Tak co tady ty kluci, já mezi ně pošlu šíp. On jich to pár zabije. Tyhle ty zruším taky, oni mi chtějí šutit potom, tohle to já úplně nechci. Ono se sice netrefují, ale někdy jim to třeba vyjde a pak mi to zbytečně zničí, takže... Proč se toho nezbavit rovnou? Tak. Dřeva máme dost. A už bych teoreticky, jako teď mám fakt ty obrány asi hodně, jako 208 kuší už je jako číslo. Jo, já bych mohl vyrábět, ale teď na to nemám prostě místo tady. Kdybych měl větší hra, tak třeba tady na hradby dám ty produkční budovy, jsem si právě myslel, ale není na to místo, tak na to prdíme, jo. Tak, teď by ideální bylo našetřit na bombardaci a zrušit tuhle kasárnu, aby byla pryč. Co tady, už na nás jde katapult, jde, takže hned, než začne šutit, tak. Já stejně budu muset nechat někdy šutit, protože jinak neušetřím na tohle nikdy, jo. Takže se nedá nic dělat. A prvně by byl teda dobrý asi buď sultána tady takhle projít sem a zničit ho. A nebo toho maršála, ten maršál má otevřený hrad. To by teoreticky jako šlo docela v pohodě. No nic, já teď asi dám střih teda. Protože tady teď asi nic moc nevymyslíme. Jediné, co budu tak dělat, že verbovat ty templáře. A bránit se proti tomu katapultu, ušetříme na tohle, zničíme něco a zase pojedeme dál. Jdeme teda zničit tu kasárnu, dal jsem sem ještě nějaký prapor, ať to líp vypadá. Tady jsem zničil jeden sýr a dal jsem sem pšenici, protože ze pšenicí teď máme problém, asi jsem udělal těch pekařů hodně. Ty krávo, tohle škoda, že jsem vyjel, že jsem si toho nevšiml. Nevadí. Jaký fajn, škoda, že tohle vyjelo. To je, vole, poměrně jako masivní. To je od oranžovýho. To jí, vole, má dost vojáku. To je ostrý, ale má jí dole, jako jo. Teď teoreticky bychom mohli zrušit tuhle. Já nevím, kolik jich tady bylo. Oni jste mi říkali, ať si z začátku pauznu misi a ať se v klidu kouknu, kolik toho je, ale to nějak nemám úplně v plánu dělat. To mi přijde jako zbabělý. Já to jedu rád takhle z voleje a tu mapu objevím postupně. Tohle jsem to chtěl vzadu. Ten příkop asi ani nedodělám, dokavať budou jezdit jako takovýhle mohutn armády, to jsem rád, že nějak udefendím a... Ale jako proti 200 kuším,
nemají úplně moc šancí, jako jo. To si přiznejme, že těch 200 kuší je prostě zruší docela dost rychle. Navíc teď už vyjela poslední tato armáda asi. Si myslím. Protože jsme to zničili už všechno. Tak, nevím, možná tam je nějaký zapadlý, já tam přes ty vojáky už nevidím. Takže co se dá dělat? Tak, repairneme, tohle je v pohodě, všechno, OK. Katapult zase jede. Takže se o něj postaráme rovnou. Tak. Daně vybíráme, železo nám nosí. Což je jaký fajn. Takhle. Když máme ty katedrály, ty hrobečky, tak proč nedělat tyhle ty lepší jednotky? Tak. Co jezdí tady ze zhora? Tady jsou arabáči, jsou nám úplně jedno, popravdě, jako jo. Tohle to je jeho kasárna. Ty ale on normálně verbuje, s tím nejezdí žádný speciálové. No tak jediná už je asi tadle jenom. A tahle. Což je dost v pohodě, jako. Což ještě máte co kácet, tady ještě máte kousek. Jen to tady vykácejte. Jen to tady vykácejte, já teoreticky možná kdybych zboural tohle a tohle, tak jsem tam ještě jednu farmu, kdybych chtěl a můžu to přendat sem, ale to už asi nemusím úplně tryhardit. Tak další kluky. Tak, ale máme bombardaci, tak kam ji dáme? Dáme ji asi na táhle tu starý, odsaď chodí lučišnici, to je pro mě méně nepříjemný. Když ono se to mění asi, ale... Tak. Pěkně, ale na jeden shot, dal jsem ji dobře, nebo jsem měl spíš jako bylo velký RNG, vole, a měl jsem štěstí. Tak to je fajn, teda. Tak. Oni už mají jenom 20 lidí, jo, tak my jsme měli 30 vlastně na začátku. To zase není úplně tolik. Tady vyřídím tyhle lučišníky, ty do nás zbytečně jedou. Tak ale já to teď asi zrychlím, jediné co udělám, tak zrušíme jednu tudlenstu a pak asi začneme útočit. Tak jo, máme bombardaci. Jdeme do poslední. Měla by padnout, já už jsem jí totiž jednou bombardoval. Takže si troufám říct, že by to mělo být dobrý. Jinak teď musím říct jako, že už mě tato mise baví a musíte říct, že ten hrádek fakt nevypadá na ovno. Tady jestli budete mi vole jako vyčítat, že jsem ho postavil fakt blbě, tak mě nasedete, popravdě už. Takže to radši neriskujte. Tak. Co média, bude tady? Nebude, já ho prostě, já na něj nemám ten faktor, vole. Už ho tam mám, jo. A oni budou sice pomalej žmakat, ale to nevadí. Jen ať se sem dojdou podívat, kolik toho máme teda. Plus 5. Mám to. Mám to, hoši, poprvý. Mám 24. Pecka. Tak. Jako já už těch mečů pár mám, já už bych možná rozsekal toho Abdula. To ten Abdul už by mohl jít, já ho jdu zkusit. Ale maximálně jako tady budu o dalších 20 minut díl. To co se dá dělat. Já nemám všechny u sebe, počkej, jak to ještě počkám, než všichni dojdou. Tak, maršál na mě přestal používat katapult, za což jsem mu vděčnej. Tak a teď prostě útočí s normálním armádou. Ej, vole, zničil mi to, zničil, to je šmejt. Nemáme inženýry, což tak ty pak někdy postavím. Teď je zatím nepotřebuju. Takže pak když tak někdy zase udělám. To jsem si nevšim, popravdě, že mě tady odstřeluje. Tak, mám jich 95, předtím bylo 97, tyhle jsou daleko. Prdím na ně a jdu zkusit někoho vyřídit. Tak, jdeme. Tady mezi tím naběhnou nějaký navíc. Takže já možná zruším tohle na těch věžích. Pak si to, už jsem to tady načnul trošku. Takže pak je to a dobrý, ale pohoda. Jakmile sejmeme sultána a maršála, tak už si tady můžeme dělat, co chcem. Já nevím, kde teda maximálně můžu postavit hradby. Tady už pak nemůžu, i kdybych to zavřel o kousek dál, tak mi to úplně tolik nepomůže, mohl jsem to zavřít až tady,
A tenhle kousek už by mi nějak moc extra nepomohl. Teoreticky bych ještě mohl udělat jízdu, ale na co by mi to bylo? Tohle mu zničím. Nebo jít prvně na maršála. Že teď mě se jde katapultama. To je taky řešení. Reálně, hoši. Nebo půjdeme na oba, no. Stejně musíme zničit oba. Tak hele, tak jděte na tohle. To bude fajn. Hezky, dám vám agresivku, ať... Ať jste agresivní. Tohle vystřílím. Tady mu vystřílím trošku středík. Ty... To je hrozná výhoda, jako mě tyhle sty proti těm templářům nic neudělá, jako... V žádném případě tam nedojdete. To si nemyslí. Jako vole, ještě kdyby těch práčat bylo třeba 200, 300, ale jako 3. Fakt nic neudělají, ale už tam jdou další. Tak pojďte na ty hradby, jeden, druhej, třetí lup. A zase nic, viď? Tak tady. Já jsem mohl teoreticky do téhle věže a možná by to bylo lepší. Jste všichni k té bráně, kluci, prosím, děkuju. Brána už půjde dolů. Super. Tak, ještě tam pošlu jeden šíp. Ono to tam trošku ještě nějaký zabije, ale dohodně jich udělal teď, ale stejně nemá šanci, oni jdou sice pomálu, ale proti jako 95 se pak jako těžce něco dělá. Když nemáš kuše, jako kdybych jich měl 95 a šel jsem proti tomuhle, je to asi zbytečný, ale jako proti těm 95 už je to hodně těžký. Tak už si jdeme pro sultánka. Jen do něho jděte, perfekt. A asi mají fakt větší damage, mě se zdá, že teď jako já chápu, že jich mám hodně, že jich nahoru vleze hodně. Ale ty lordi padají rychlejiš než jako normálně. Což mě je sympatický. Teď hoši sem, nevím jestli tam má tripky nebo ne, ale asi bych řekl, že ne. Tak já ještě vystřelím střed. Tam mají málo klucí. Tak, Borec už taky nemá vojáky. Má. A to je King Philip. Já myslím, že celou dobu, že to je maršál, tak jsem říkal blbost, doši, sorry. A kde má vole černý muže? Že mu to ukazuje tolik lemu... Jo, on má asi hodně těch spearmenů. Tak už mu je mažu. 129, no, má nějaký muže připraven. Tady mi nějaký muži padnou, s tím jako počítám, ale... Tohle mu zničím. Ta brána je asi nejjednodušší na zničení. Ještě teoreticky tahle zadní, ale to než by naši kluci obešli, tak to trvá dost dlouho. Pěkně vole, ten pěšák vole, tenhle ten sice teď umře, ale držel se. Ten vole nefajtil poprvý. Dobře von, no brána je dole a... Jsem zvědavý, co proti nám uděláš teď. Ty se máš dost těch spearmenů, ale úplně nevím, jestli ti to k něčemu bude, když tam dám takhle šíp, vole. Tak a dva hlavní oponenti dole. A když se na to teď kouknete, tak já teoreticky u toho hradu jsem úplně v klidu, jako. Tady se neobjevují armády, máme pryč i všechny kasárny. Teoreticky teď zničím rovnou i krysáka, když ho máme tady nahoře. Toho touhle armádu vylupu úplně snadno taky. Já dostanu nějaký prachy navíc, tyhle ty borci ještě nějaký mají, ten sultán už byl poměrně na tom dost blbě. Takže já si přidělám. Líbí se mi, jak fakt ty stromky, jak je ta hra taková živá, že to prostě zarostou ty stromky znova. Nebo znova, že tady prostě se rozrůstají dál, jo. Pavcí, teď jdeme sem. A asi bych se probil. Nevím, třeba tady. Jděte sem a něco vymyslíme. Krysák na tom nebude dobře. 103 furt má, ale oni mají někde vole armády a nevím kde je vole. Tak on má ještě nějaký tady, no. No to asi dohromady to číslo dá. Maršál má dost, ty jsou docela otravný teď, tomuhle jenom tak pro efekt. Střelím do kluků.
Tak vzhledem k tomu, že nemáš kuše, tak si myslím, že budeš mít taky jako i s těma 85 dost velký problém. Tohle mě trošku sere, ale když tam někoho pošlu, tak ten tam v životě nemůže dojít. On může asi na 4 šuty, ten templář. Já to zničím tímhle. Že tohle nám tady nějaký ztráty udělá, když to nezničím. Tak a úhradu už máme úplnej klid, hoši. Máme zase dost... Ale vím, že jako... Bysme tady třeba mohli udělat taktiku. Zase na ty štítnice a tak. Že bych prostě udělal... Že bych udělal, nevím... 100 štítnic, 200 kuší, anebo 200 štítnic a pak i nějaký luky a tak. Ale proč? Jo, jako já bych třeba si tu taktiku udělal, ale... Jako když to můžu vystřílet tímhle. Vemte si, že vy máte, vole, tolik lučišníků. Na tomhle hned prvním bodě, jo, to prostě... Fakt jako hned máte v pohodě. Tak proč bych se s tím srál, já ani nevím, co musím všechno zničit, abych se teda sem dostal, ale... No teoreticky, když to tak vidím, bude lepší, když to asi obejdeme takhle. Ale já když zničím tuhle bránu, tak si stejně nějak ne... Tohle to musím zničit. Ne, to si stejně nepomůžu, už jak se dostane domů. Nevím. Ale teď tam ale můžu. Tak jsem se asi prosekal někde, kde jsem měl. Nevím, nevyznal jsem se v tom, ale... To nevadí. Tak. Další templáře můžeme. No, nemůžeme ještě úplně. Ale jo, jako nám jde hezky. Sice budou bez tak zase námitky, no vole, si udělal zase tu sípku daleko, vole, a takhle, ale takhle je dobrá, vole. To je fajn náhodou. Funguje to dobře, vole, tak to tryhardit úplně zbytečně. Tak, další krysátor dole. Jděte sem, kluci, tady se sejdeme s druhou skupinou a vyrazíme asi na maršála. Nejdřív, ten vypadá na jetě. No i když 116, on tady má hodně těch jezdců, ale není to nic. A nebo vyrazíme sem dolů a maršála si necháme nakonec, teoreticky, to je asi jedno. Já to teď asi trošku zrychlím a uvidíme se, až něco budu mít připraveného. Nechám to zrychlen, hoši, borce jsem si vyhýloval. A jdeme tady na kluka, protože když to nebude zrychlen, tak tam zase půjdeme jakou dobu. Takže si myslím, že je lepší si to zrychlit. Tady vyřídíme tyhle. Tak, a do nás zbytečně nehitují. Pěkná armáda. Hezky, hezky. Tak. Jen pojďte. Někde umíráme občas. Jenom 132, ale to je jedno. Ta hlavní armáda se dostane do hlavní pozice. Útoční. Tak. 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 I teď stačí to sem jenom sázet. A za chvilku je ta moje armáda a ta se o ně postará. No, teď mi neumřeli žádný za tu dobu. Takže pro borce je to asi GG. Tak pojď. Tak borce vybombardujeme tady tu bránu s tou věží a vlítneme tam zadem. To už mám vymyšlen. Mám pocit, že umřeš, chlapče, teď. Tohle už neudefendíš, když jedu na rychlo. Tak. Role. Tohle mě se revole, fakt, já to říkám v každém videu, jak prostě nemůžeš chvíli, ty může poslat. Tak, už nemají šanci. Armáda vyřízená. Tady jsme zabili asi mužů docela dost, jako tohle už byly takový pruhy. A myslím si, že jsme to zvládli docela hezky náhodou. Hrad vypadá fakt taky docela k světu, bych řekl. Tak a zrušíme tohodle, je to. Ale vyřídíme tuhle věž. Muže pošleme sem. Vybombardujeme mu tohle. Počkej, počkáme si, až vole pojedou. Tyhle ty až vyjedou, tak tam mezi to ještě dáme bombardaci. I když oni vyjedou jinudy, tak to nic. Tak bombardace takhle. Hradba, brána. Brána možná plný postaví asi znova, ale... Já jsem chtěl pro efekt. I když tak zničím, ale...
efekt vypadal hezky. Tak, tady mu kluky vyřídíme. Kolik má furt přes kilo šer, aha. Já mám pocit, že jsi mrtvý, kamaráde. Já tam někdy můžu vlézt. K němu. Tak to máš docela na hovno vymyšlen. A to není bránou, tady někde musí mít schody. Nebo nevím. Furt mi to nabízí a ta brána už je zavřená. Ale nikde nevidím schody teda. To je chaotický, vole. To je chaotické, hoši, nevím kudy, nevidím schody. Nebo jestli to furt berou přes tu bránu, ta brána je zavřená, gejta. Podle mě. No asi je, nevidím tam teda úplně dobře, ale... Jo vole, teď ono je to tady otevřený, já jsem idiot. Tak to jo, on má jenom jakoby na skladiště udělan. Tak to jo. Tak ho vyříte, počkej, já to zpomalím, nebo nebudu to zpomalovat, já jsem myslel nakonec, že bych to zpomalil, ale to nemá cenu. Proč bych to dělal, že jo? Perfektní, ale jako hrádek hezký, já si myslím, že se nemám za co stydět, vole, při týhle misi. Skoro 5 litrů zabito, 125 ztraceno, 57 000, 4300 jídla, železa skoro 500, 666 dřeva a za mě bomba. A já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se zase příště, to je zatím, čau.